Dobrý den a ahoj, jmenuji se Jirek Kolařík a vítám vás u podcastu ArboChat, který je určený pro všechny arboristy, zahradníky a zájemce o péči o stromy ve městech, v obcích i v krajině. Příspěvky v podcastu jsou sestavené z přednášek a diskuzí, které zazněly na konferencích a seminářích pořádaných Arboristickou akademií a hlavně na našich pravidelných setkáních na online platformě se shodným jménem ArboChat. Na tato setkání jste zváni vždy v pondělí večer od 20.00. V diskuzi vystupují i kolegové, které v podcastu není možné jednotlivě představit. Pokud vás zajímá, kdo který názor prezentuje, využijte možnosti stáhnout si celý díl, včetně obrazového materiálu, pomocí odkazu uvedeného v komentáři. Tento rozhovor byl odvysílaný 4.10.2021. Školení a další zdroje, o kterých se zmiňujeme, najdete na stránkách naší organizace www.arboristickaakademie.cz. Obsahem dnešního podcastu je rozhovor s inženýrem Bohunem Rešem, bývalým pracovníkem Agentury ochrany přírody a krajiny. Tak dobrý den. Dobrý den. Pane inženýre, dlouhá léta jste v rezortu ochrany přírody zastával místo garanta péče o památné stromy. Jak jste se na tuto pozici dostal? Jaká byla vaše profesní historie? No, já jsem se narodil na hájovně v lesnické rodině a shodou okolností vedle hájovny byla stará, přerostlá, okrasná školka, kde byla řada zajímavých cizokrajních dřevin, o který jsem se hned, jak to šlo, asi zajímal. Tu školku zakládal lesmistr Bázel, který zároveň zakládal kolem roku 1840, také 42, americkou zahradu v Chudenicích. Takže ta školka byla pravděpodobně zásobní zahradou pro americkou zahradu v Chudenicích. No, můj profese byl jednoznačný z lesnické rodiny. Samozřejmě jsem se potatil, takže ze mě byl lesník. Písku na lesnickou technickou školu jsem se nedostal. Tam ta moje přihláška snad ani nerušila. Takže jsem přes 11 letku v Přešticích skončil potom na lesnické fakultě Vysoké školy zemědělské v Praze. Byli jsme poslední ročník předtím, než fakultu zrušili. Dost dlouhý čas jsme prožívali v Kostelci nad Černými lesy, kde ta příležitost poznat další cizokrajinné stromy byla velká, protože profesor Karel Svoboda tam zrovna v té době zakládal arboretum Peklovské, které funguje dodnes. A v Peklovském údolí byla řada zajímavých starých cizokrajinných dřevin, takže jsme se tam nenudili. No a po škole jsem nastoupil na lesním závodě Nejdek u Karlových Varů, kde jsem posléze pomáhal zavádět strojní zpracování prací a mest přes výpočetní středisko v Plzni. No ale v okolí byla taky řada zajímavých dřevin. Například tam byla krásná Pinus cembra v Tisové Unejtku. Na vyhlídce byl jedlý kaštán. Jedlé kaštany dva vlastně, které jsou tam dodnes a jsou jako památné stromy. V roce 1966 v září jsem nastoupil v podniku Sady, lesy a zahradnictví v Praze, kde jsem byl na lesním oddělení a potom posléze v roce 68 jsem na konkurs nastoupil na Pražské středisko státní památkové péče a ochrany přírody. Doktor Strejček byl velice dobrý učitel. Byl to docela význačný entomolog. Vychoval řadu mladých entomologů. No já už jsem byl svůj, takže už jsem se do hmyzu nepouštěl. Moje první cesta vedla do Čimického háje k hájenému Stárovi. Před hájovnou v Čimickém háji stojí dodneska obrovský památný dub, už opravdu senescentní se vším všudy. A to bylo moje setkání s památným stromem v Praze. V roce 1978 jsem nastoupil na Ústředí státní památkové péče a ochrany přírody
To byl střední článek řízení, který potom za 10 let v roce 1988 skončil svou činnost a já jsem nastoupil do Státního ústavu památkové péče ochrany přírody do oddělení ochrany přírody, oddělení dokumentace. No a v tom oddělení dokumentace bylo v té době docela hodně podkladů o památných stromech, které se tehdy vyhlašovaly jako chráněné přírodní výtvory a chráněné přírodní památky podle zákona číslo 40 z roku 1956. No a doktor Wolterin, tehdy už v penzi, připravoval knihu o památných stromech a ponouknul mě k tomu, že bych měl tuhle tu dokumentaci nějak zpracovat. No tak jsem se do toho pustil. Samozřejmě další podklady jsem získal na krajských středistích památkové péče ochrany na oddělení ochrany přírody. Takže začala moje anabáze za databázi památných stromů. Když se jednalo o připojení pracoviště doktorky Gregorové, která byla v sadech, lesech a zahradnictví, do Státního ústavu památkové péče ochrany přírody, respektive to už byl vlastně Český ústav ochrany přírody, tak jsem se těch jednání zúčastnil a ředitel doktor Hromas při tom jednání nabídnul, jestli bych nechtěl dělat památné stromy, protože to byla problematika, která v tom Státním ústavu nebyla příliš zajištěna a já jsem neváhal ani dvě minuty a prostě jsem souhlasil a od té doby, od roku 1992, jsem se začal památnými stromy jako takovými zabývat. Moje první cesta v tom roce 1992 byla spolu s docentem Pokorným, což byl jeden z mých učitelů, Jiřím Antošem, k Oldřichovu dubu do Peruce. Tam začíná moje práce i kolem teda Oldřichova dubu. Takže to byly ty moje úplně začátky vlastně s památnými stromy. Pokud byste měl zaspomínat na své učitele a spolupracovníky, kdo vás nejvíce ovlivnil? Ježiš, to je hrozně složitá otázka, protože těch lidí bylo takový kvantum, že určitě na někoho zapomenu, ale pravda je, že pan doktor Strejček mě velice brzy seznámil s celou garniturou a generací vlastně zakladatelů klasiků ochrany přírody, protože tehdy dávala dohromady koncepce ochrany přírody pro další období, takže jsem tam poznal doktora Veselého jako šéfa ochrany přírody, doktora Wolterina, doktorku Maršákovou, doktora Třísku a řadu ještě dalších. Samozřejmě jsem tam potkal i šéfy ochrany přírody z krajských středisek, což mě bylo velice užitečné i potom později. Můj dobrý přítel, inženýr Antonín Marian Svoboda, který bohužel teda letos zemřel v 95 letech, doktorka Anna Skalická s manželem botanikem Vladimírem Skalickým, kteří mi v tom začátku velice, velice pomáhali. Doktor Vojen Ložek, to byla chodící encyklopedie ochrany přírody, respektive přírody. On geolog, ale poslední polihistor vlastně ochrany přírody, podle mě v tomhle tom směru nesmírně fajn člověk. Pan Milan Velička z Arboretanový dvůr u Opavy a docenta, tehdy ještě ne, docenta Musila. Nesmím zapomenout na doktora Jaroslava Michálka a muzea v Sokolově, který se od svých studentských let zabýval starými a památnými stromy Karlovarska, Plzeňska a Joštchán velice krásně kreslil památné stromy. Je to celá velká kolekce. No, když budu u těch památných stromů, tak velice mě ovlivnila i paní doktorka Hrušková se svým přítelem Jaroslavem Turkem. Jehož kresby starých a památných stromů jsou opravdu nepřekonatelné, jsou do dneška vlastně úplně fantastické. S oběma jsem se velice dobře poznal. S paní doktorkou Hruškou jsem se poprvé potkal ještě v lesnické uniformě se sadu lesů zahradnictví u tisu u paní Marie Sněžné, což je taky vlastně do dneška památný strom, velice zajímavý a pěkný. No a od té doby s nějakou přestávkou spolupracujeme v podstatě dodnes.
z těch dalších samozřejmě musím vzpomenout kolegy na agentuře ochrany přírody a krajiny České republiky, ať už je to Jaromír Kosejk, Zuzana Štanclová, já tituly vynechám, protože my jsme tady byli hrozně dlouho. Pavel Štěrba, ten výborně fotografoval a kreslil. Bohužel v současné době na to nemá moc času, protože má už jinou funkci. Mým teda následovatelem v ochraně přírody je inženýr Libor Sedláček, který vlastně je absolventem Vošky v Mělnice a pak zahradnické fakulty v Lednici. No, myslím, že to byla dobrá volba, protože tam je v mnoha směrech určitě i předčí. Takže jsem z toho hlediska docela spokojený a spolupracujeme samozřejmě do dneška. Musím vzpomenout spolupráce právě s Mělnickou zahradnickou školou, která se velice rozvinula, že i závěrečné práce některých studentů se věnovaly problematice památných stromů v jednotlivých oblastech. Naprosto nezapomenutelný byl pan inženýr František Smíkal. Na toho vzpomínám do dneška. No, ale byli tam i další samozřejmě, se kterými se vlastně taky stýkám až do dneška. Takže ta spolupráce byla velice užitečná. Zároveň teda musím vzpomenout i Prchuňský výzkumný ústav, kde s docentem Táborem a s inženkou Marí Součkou jsme v průběhu 10 let v rámci úkolu záchrany genofondu památných stromů zhodnotili víc než 1000 významných památných stromů. V Prchuních jsem spolupracoval ještě s řadou dalších. Myslím, že bych je tady musel vyjmenovat všechny a to bych asi tady, to jsme tu byli do večera. To hned mi navozuje vlastně i další okruh a to je doktorka Božena Gregorová, která vlastně začala díky inženýru Rosolovi, náměstkovi sadu lesu zahradnictví, se zabývat problematikou péče o staré stromy, tenkrát na příkladu Královské obory v Praze. No, nesmím zapomenout taky na vlastní rodinu. Důkazem toho, že jsem se jí moc nevěnoval kvůli práci, je to, že se nikdo po mně nepotačil. A nikdo mě nebude následovat z mé rodiny. Ale mají své zaměstnání a mají ho rádi, což je moc fajn. Stromům jste v podstatě věnoval celou svoji profesionální kariéru. Co vás tomu vedlo? Nelitujete? Ne, v žádném případě nelituju. Já myslím, že to bylo krásné naplnění mého života, ale musím vás trochu poopravit. Byla to podstatná část mého profesního života, ale nejenom sama. Samozřejmě, já jsem se památným stromům začal věnovat až opravdu od toho roku 1992. Předtím jsem pracoval v ochraně přírody. Mým zájmem byly i historické zahrady a parky, oceňování zeleně. Pravda je, že obor památných stromů je multidisciplinární, vlastně hraniční obor, kde se potkávají historie, kde se potkává biologie, kde se potkává vlastně dendrologie, hlavně, že jo, samozřejmě entomologie, zoologie, různé, no, nesmím zapomenout na houby třeba, že jo, pochopitelně a tak dále, takže to je velká výhoda tohle toho oboru a fakt je, že je moc potřeba do budoucna i tuhle stránku dál prohloubit a prohlubovat. Zažil jste ochranu přírody v podmínkách socialistického Československa. Jaká byla tehdy legislativa a jaká byla i vymahatelnost? Zažil, to je pravda. Tehdy velkým úspěchem bylo, že byl přijat zákon číslo 40 z roku 1956 sbírky o státní ochraně přírody. Na základě toho zákona vznikly v ranku krajských národních výborů krajská střediska státní památkové péče a ochrany přírody. Tehdy se vyhlašovaly velkoplošná chráněná území, vyhlásil se Krkonošský národní park, vyhlásila se velká řada maloplošných chráněných území. Pokud se týče stromů,
tak byla přijata vyhláška číslo 142 z roku 1968 sbírky, kde první kategorie byla tehda označována malými cedulkami strom chráněný státem. Tyhle ty označené stromy, na to je třeba dát pozor, nebyly potom zákonem 114 roku 1992 automaticky převzaty jako památné stromy. Čili pokud jsou a jsou ještě do dneška, je třeba je zhodnotit a eventuálně opravdu teda znova vyhlásit. Pravda je, že legislativa sázela víc na dobrovolnost. Tenkrát byl sbor konzervátorů a zpravodajů ochrany přírody jako hlavní ruka. No a vlastně ta pravomoc krajských národních výborů. Státní ústav památkové péče a ochrany přírody, ta krajská pracoviště řídila jenom metodicky. Fakticky podlehali teda krajským národním výborům, což byl samozřejmě taky určitý handicap v té době, no ale naučili jsme se s tím i žít. Pravda je, že zákon číslo 40 neměl žádná sankční ustanovení, no takže ta vymahatelnost práva tomu odpovídala, záležela opravdu na kvalitě těch krajských národních výborů. A kde vidíte největší rozdíly v ochraně hodnotných stromů před rokem 1992 a nyní? No, to je jednoduchá otázka. Zákon číslo 114 roku 1992 sbírky ve svém paragrafu 46 definoval poprvé kategorii ochrany památných strom, do které byly převedeny chráněné přírodní výtvory, chráněné přírodní památky vyhlášené podle zákona číslo 40. No a rozvinula se další akviziční činnost, takže postupně narůstala tato kategorie do poměrně dobrých rozměrů. Pravda je, že to vycházelo v té první řadě hlavně z podkladů, vlastně teda, které dodávali dobrovolní spolupracovníci a tak. Tak jak to kdysi také vznikalo předtím, ale šlo o to, že to hledání bylo už určitě systematičtější než předtím, i když nám tam pořád ještě zůstávají velké mezery. Pravomoc byla svěřena s pověřeným obecním úřadům, teda dvojkovým úřadům, které mají pravomoc vyhlašovat nebo i rušit památné stromy. Pravda je, že bylo po určité době potřeba provést revizi památných stromů, která byla opět v kompetenci těchto pověřených obecních úřadů a ne vždycky byla dost kvalitní. Druhá ta oblast je, že do péče o památné stromy se dostala na úplně jinou úroveň, protože v té době už ochrana přírody patřila do samostatného rezortu Ministerstva životního prostředí, takže se do oboru a i do té problematiky památných stromů dostali finance, se kterými bylo možno počítat a na základě kterých bylo možno provádět podstatně důkladnější péči o staré stromy, ne vůbec o stromy, a mezi tím teda samozřejmě i o památné stromy. V tom byl naprosto podstatný rozdíl. Vznikla tak řada pracovišť, které se tou problematikou péče o stromy zabývala. Vznikl taky Eden, vznikl list, který pak vzešel i Save Trees. A myslím si, že to byl opravdu základní moment. Byl jste svědkem vývoje různých přístupů péči o hodnotné stromy. Jak vzpomínáte na 80. a 90. léta dobu stromové chirurgie? No jo, stromová chirurgie. To je velice zajímavá otázka. Musíme vzpomenout jména profesor Hilicer, Bělobok, tak u nás inženýr Jan Frič, který v 30. letech pomohl řadě významných stromů. Shodou okolností v minulém roce kalářka Veronika Slámová zhodnotila, co z těch zásahů inženýra Friče zůstalo dodnes a co, jak se ty stromy dodnes zachovaly a jak se chovají. To je docela zajímavé. No ale k té vlastní baumchirurgii nebo stromové chirurgii. Doktorka Gregorová, když
mohla začít vlastně pečovat o staré stromy v Královské oboře, tak první, na co se obrátila, byla kniha o ošetřování stromů autorů Marka Ševňáka a Bartoševiče z Polska, kterou teda s velkým úsilím přeložila, a to byl vlastně základ. Tam se o té stromové chirurgii vlastně jedná především. Bylo to dané tím obdobím samozřejmě. Já jsem měl to štěstí, že díky tomu, že jsem měl dobrý kontakt s polským ošetřovatelem ochrany a konzervací ze spolu v Palácově Ogrodovi, jsem také poznal i osobně doktora Marka Ševňáka. Péče a metody šly dál. Dneska už mluvíme o úplně jiných autorech, že jo, samozřejmě Matek, Fej, Šigo byl v tom základu, že jo, pochopitelně, a dalších, se kterými spolupracujeme dnes, právě i díky, myslím, Safe Trees a dalším odborníkům. No ale stejně by stálo za to, podle mě, zhodnotit tuhle tu etapu, co z toho vlastně, co přinesla, co nebylo zrovna úplně nejlepší a co naopak se zachovalo. Jsou příklady vlastně právě od doktorky Gregorové v Královské oboře, duby na Ostrůvku, tam ještě další stromy v Královské oboře a budou i další. Stalo by to za to opravdu to nějak objektivně zhodnotit. Pravda je, že jsme už dávno ustoupili od vyplňování dutin. Samozřejmě to bylo vlastně jedno z velkých témat tohle z toho období, protože to nepřineslo kýžený a očekávaný účinek, zdaleka ne. A tak dál, bude těch věcí určitě víc. Byla to ta etapa, která se de facto uzavřela. Stalo by za to ji zhodnotit opravdu. Pamatujete si na ošetření nějakého významného konkrétního stromu, které vám utkvělo v paměti? No, za těch 20 let, co jsem se té problematice věnoval zatím, jich byla celá řada. No, nejvíc asi na mě zapůsobil Oldřichův dub, o kterém jsme mluvili, samozřejmě ten mě provází celou tou historii, protože v roce 1995, 13. na 14. srpna, došlo k požáru dutiny. No a hrozilo teda opravdu, že tento památný strom odejde ze světa. Naštěstí se podařilo, tenkrát to byl arboristi z Rakovníka, kolega Zápal a jeho spolupracovníci, kteří se pustili do ošetření Oldřichova dubu, a myslím, že se jim to i podařilo. Samozřejmě těch ošetření zajímavých byla celá řada. Vzpomenu třeba svatováclavský dub u Svaté hory v Příbrami. Vzpomenu Vejdovu lípu na Plastvinách. Vzpomenu Klokočovskou lípu. Pravda je, že se docela osvědčilo v případě právě svatováclavského dubu i Klokočovské lípy takové konciliární posouzení odborníky a návrhu vlastně teda ošetření. Pravda je, že u těch nejvýznamnějších stromů by opravdu stálo za to víc se tímhletím způsobem o ně zajímat a stanovovat jim jako dlouhodobější program ošetření jaksi do budoucnosti. Určitě by jim to prospělo. Jaký z památných stromů, který jste navštívil, má podle vás nejzajímavější historii? No, těch je opravdu celá řada. Díky paní doktorce Hruškové, která řadu těch pověstových stromů sepsala do svých publikací, o tom máme docela zajímavé údaje. V databázi památných stromů je tak na kolem 400 objektů, které mají takovou zajímavou historii. Co z těch nejzajímavějších je třeba, znova se vrátím k Oldřichovu dobu, samozřejmě, ale svatováclavský dub ve Stochově, už ta jmenovaná Klokočovská lípa Karlova, že jo, samozřejmě. Pak zajímavý je třeba případ Karlova dubu v Praze,
který by měl pamatovat opravdu výsadbu v době Karla IV. Typově na to skoro možná vypadá, i když se tomu skoro těžko dá uvěřit. Ale zpívající lípa, Vejdova lípa, dub v Dalovicích u Karlových varů, na ten nesmím zapomenout, takzvaně Kernerův. Kerner byl básník, který padl u Lipska, navštívil Karlovy vary, opěval tenkrát dalovické duby, bylo jich 5 původně, zbyl už jeden. Říkají, že má snad skoro 1000 let, ale já tomu moc nevěřím, ale tak dejme tomu 600, 700 mít asi bude, že jo, celá řada ještě dalších. No, řadu jsem určitě zapomněl. Husovy stromy, Chlístově Husova lípa, Suclavická lípa, Žižkovy stromy, celá řada, vlastně, která se zachovala do dneška. No, zapomněl jsem na platany, můj oblíbený platan na Velkopřevorském náměstí. To je až s podívem, že jsem na něj takhle mohl zapomenout, který má teda také docela zajímavou historii. To řada i usměvných záležitostí. To už jsem byl na Pražském středisku památkové péče a ochrany přírody. V Pragenzích jsem se dostal ke knize, která se jmenuje Koncert pod platanem. A mě jednou cestou z útvaru hlavního architekta z Hradčan napadlo, protože jsem se od kolegů památkářů dozvěděl, kde paní spisovatelka bydlí. Naprosto nezvaně, neomalaně objevil před dveřma bytu paní spisovatelky. Vyšel syn, ptal se, co jako chci, tak jsem mu vysvětlil, o co mi jako jde. Zašel a za chviličku vyšla paní spisovatelka. Vonila tam vánoční cukroví. V té době to bylo nějak před Vánoci, zatáhla mě dovnitř samozřejmě a teď mě začala vykládat své náměty, povídek, které se pak objevily v knize Uslán na růžích a pod nebesy a tam je jedna ta povídka, se jmenuje Genius Loci a tam se objevil zelený mužíček, protože já jsem v té době měl ještě lesnickou uniformu, který přesvědčoval, že neměla pravdu, že ještě podstatně starší, než si ona myslela, což nebyla pravda, pochopitelně. Protože tehle ten platan, jeho výsadba souvisí pravděpodobně s barokní přestavou Velkopřevorského paláce, což je 1729 nebo tak nějak okolo. No, takže, ale takhle jsem se dostal do krásné literatury. Můžete nám popsat, jak vznikla evidence památných stromů současné? No, tak to je taky historická otázka, docela zajímavá. Pravda je, že v té dokumentaci Státního ústavu památkové péče byla poměrně bohatá dokumentace. Tam jsou vlastně 3 takové momenty. To je zdroj, to je právě to, o čem jsem teď hovořil, kde vlastně získat údaje. Pak druhý takový aspekt je, jak je zpracovat. V té době už se dalo hovořit o počítačovém zpracování. Já jsem přivezl první ATčko do Českého ústavu ochrany přírody za strašidelný peníze, teda v tom a naprosto směšných parametrů. Pravda je, že jsem teda na základě těch podkladů začal zpracovávat jednak strukturu, že té databáze, no a jednak jsem ji pak začal teda fakticky ručně naplňovat. Do dneška jsou v agentuře zachovány moje sešity, kde jsou ty údaje, prvotní údaje o památných stromech, teda uvedeny, ze kterých jsem pak dával dohromady vlastní databázy. Pokud se týče teda toho vlastního počítačového zpracování, absolvovali jsme celou řadu databázových programů od DBase 2 úplně na začátku přes Fox, Fox Pro, Fox Windows až po Access. Ona, ta Accessovská aplikace, měla tu výhodu, že se tam poměrně snadno ze zdrojových dat formulovaly dotazy. Dotazy na konkrétní vlastně otázky, což v té nové databázi je podstatně obtížnější. Já jsem si původně představoval, že tahle ta databáze by měla sloužit nejenom evidenčně, což je samozřejmě její funkce prvotní, ale i jako zdroj odborných údajů, které by se daly dál jaksi odborně zpracovat. No, trvalo dlouho,
než se podařilo v té nové databázi tyhle ty dva aspekty spojit dohromady, takže součástí nové databáze je i vlastně teda odborná databáze památných stromů. Ta odbornost a možnost odborného zpracování trošku kulhá na zdroj těch odborných údajů, jo, protože ta evidence je je podstatně jednodušší a k tomu získávání těch odborných údajů už nestačí jenom úřad, už to musí být odborník a tak dále a tak dále. Ale tak to je otázka jiná. Mohl byste nám popsat projekt záchrany genofondu památných stromů? No, to je velice zajímavá otázka. Byli jsme jedni z prvních, kteří jsme s touhletou problematikou začali ve spolupráci teda s Průhonickým výzkumným ústavem. Díky docentu Táborovi a inženýrce Marie Součkové, které patří taky mezi mé dobré spolupracovníky a přátelé, jsme v podstatě zmapovali, je k tomu i celková zpráva v rámci jejich výzkumného úkolu, ty zvlášť hodnotné stromy, s tím, že se počítalo s tím, že se budou vybrané památné stromy dále jaksi rozmnožovat a vracet zpátky i do terénu. Což se povedlo konkrétně u lip naroubováním roubů z těchto památných stromů na podnože, které měly k dispozici vytvořit matečnici památných stromů, která tam existuje dodnes, a řadu teda dalších výpěstků, které vlastně potom v další fázi už de facto odrostků byly nabízeny za režijní cenu mým ústavem dalším zájemcům, kteří by je mohli vrátit zpátky do terénu. Výzkumný ústav v tomhle tom směru dál pokračuje i s jinými dřevinami, než jenom s lípami, tak jak to bylo původně myšleno, ale to už je další kapitola. Jaký je váš pohled na tlak na zvyšování kvalifikace odborníků pečujících o památné stromy? A jaký máte názor na proces certifikace v oboru arboristika? Otázka je na snadě, samozřejmě. Je potřeba, to je velice důležitý směr, zvyšovat kvalifikaci na všech úrovních, jak středního a vyššího školství, tak jaksi vysokých škol, zvyšováním kvalifikace těch, kteří se potom budou touhletou problematikou zabývat. Samozřejmě mezinárodní certifikace, ale i česká certifikace je vyloženě na snadě a je moc potřeba pro všechny ty kategorie, kteří mají oprávnění na památné stromy šáhnout. Takže tohle to je jedině správný směr. Pochvala iniciátorům a to víme, kde jsou, takže bych musel zase opakovat. Jak vnímáte v současné době diskutované snahy o docenění hodnoty biodiverzity v souvislosti s památnými a senescentními stromy? To je základní otázka, protože památné stromy už dávno nechápeme jako muzeální artefakty, na kterých se chodí lidi dívat a uctívat jejich historii, jejich mohutnost a jejich parametry a tak dále. Protože památné stromy jsou stavou mikroekosystému, kde se uplatňují všechny složky přírody, bioty, jak rostliny, houby, živočiši, hmyz a další, tvoří nedílné osazení těch památných stromů a starých stromů, vytvářejí jejich život. V dnešní době jsou tyto staré stromy leckde posledním refugiem, kde tyto bioty můžou dál zůstávat a dál se ochraňovat pro budoucnost. V tom je možná i větší hodnota, ale já jsem spíš příroďák, takže samozřejmě asi budu fandit víc té přírodě než kultuře, ale ono je to vsepětí dohromady. Bez kultury by nebyla ani ta biota, takže si myslím, že to je velice důležitá otázka zachování biodiverzity pro budoucnost. Myslím, že v tomhletom směru
je ještě potřeba řada výzkumů. To je další takový okruh, který je potřeba podporovat. Staré stromy a památné stromy potřebují konkrétně zacílený, docela rozmanitý, podrobný výzkum, na základě kterého potom je možno s nima dál spolužít a vegetovat. Byl jste odborným konzultantem série dokumentů o památných stromech, které natáčela Česká televize. Tehdy jim prováděl Luděk Munzar. Jak vzpomínáte na spolupráci na tomto seriálu? Já vím, seriál o památných stromech, který navazoval na podobné seriály k jiným problematikám, měl velký úspěch. Scénář napsala paní doktorka Hrušková, pan Luděk Munzar je prostě postava naprosto nezapomenutelná, který do toho dodával svoje pohledy, a které opravdu ten seriál zličtili a v podstatě přivedli k lidem, včetně jeho zájmu o letectví. On byl letec, že byl samozřejmě výkonný sám, takže proto ta helikoptéra a pohledy, teda pohledy z výšky a tak dále. Já jsem se tam ocitnul v roli odborného poradce, ovšem odborného poradce, kterého paní doktorka Hrušková moc neposlouchala. Myšlenkou toho seriálu bylo, že za každým dílem vysadí nějaký nový strom, který tam zůstane, stane se časem třeba taky památný. Dali náradu místního lesníka někde, myslím, velkého javoru, že mají vydloubnout samozřejmě sazenici na kraji lesa a tu použít. Taky v tom jednom dílu pan Munzar pochoduje poměrně dlouhou trasu s takhle vyrýpnutým mladíkem, který tam potom zasázel, že jo, samozřejmě. A když seriál došel, vlastně skončil ten, ozval se u nás doma telefon. A u telefonu byl profesor Erich Václav, můj přítel, náš tehdejší předešlý ročníkový vedoucí, taky dendrolog a šlechtitel, světový lesník a spisovatel vlastně, kterýho si nesmírně vážím. A říká, měl by si vrátit svůj inženýrský diplom, protože to se prostě nevidí. Jo. S olistěným podkopkem vlastně takovou štreku zasadit, to prostě svět nevidí. Legrace je ovšem v tom, že ten zasazený javor se ujal. začal tam vegetovat a v další sezóně ho vytloukl srnec. Myslivci říkají, že čím lepší, větší srnec, tím vytlouká slabší kmínky, takže musel být docela pěkný. I dnes jste poměrně aktivní na sociálních sítích. Baví vás využívání počítačů a technologických pomůcek? To Jarek trošku přehání. Pravda je, že díky té mojí počítačové gramotnosti, díky panu doktoru Junovi, který mě naučil vlastně s počítačem, byl hrozně rád, když jsem byl dobrým žákem. Jeho, on byl atomový fyzik, který pracoval v režimu, musel tam teď odejít a pak pracoval v ústředním ústavu geologickém, zaváděl počítačovou techniku a podobně. Nesmírně hodný a pečlivý a hlavně trpělivý pan učitel v tomhle tomu. Dostal jsem od něj první 8-bitový počítač, mám ho ještě do dneška, samozřejmě schovaný. Takže tomu věčím za úplně fantastické věci. Ten mě provedl celou tou škálu od té D-Basky až po ten Access a tak dále a tak dále. Kromě Facebooku a speciálně teda skupiny Big Trees Seekers, v podstatě tam nechodím, jo, to jenom výjimečně. A škoda, že jsem tuhle tu skupinu neobjevil dřív, když jsem byl teda ještě v činné službě, protože tam je neskutečné množství nádherných stromů z celého světa. Myslím si, že ty naše památné stromy tam zatím moc nejsou, by se tam vůbec nestratili. Vůbec by se tam mezi nimi nestratili, což hřejou srdce. I nyní vás potkáváme na odborných konferencích i online akcích.
Čím se zabýváte nyní po skončení profesionální dráhy? No, už to zdaleka není tak, jak to bývalo. Ale co mě na tom nejvíc baví, je to množství mladých lidí, kteří se o problematiku starých stromů a péče o stromy zajímají. To je opravdu, opravdu neskutečně fajn. To je neskutečná deviza a jsem za to hrozně rád. Spolu s těmi pracovníky, kteří se zavají a třeba aspoň částí úvazku památnými stromy, jsme začali už dávno, nejdřív v jižních Čechách a postupně v dalších krajích, zavádět takzvané dendrodny, dendrologické dny, kde v podstatě jednak jsme probírali problematiku památných stromů, zvali jsme si i externí přednášející vždycky na některé konkrétní téma, ale zároveň jsme navštívili řadu památných stromů v tom regionu a sdělovali si zkušenosti. Myslím, že to bylo docela hojně navštěvované, prakticky většina se toho zúčastnila. Myslím, že v tom budou snad i dál pokračovat. Ta tradice vznikla už prakticky, jsme obešli všechny ty kraje a některé velkoplošky z chráněné krajinné oblasti. Zároveň se měli ti pracovníci, kteří tam za to zodpovídají, možnost určitým způsobem prezentovat, že pochopitelně tu svoji činnost, ukázky vlastně ošetřování kvalitních památných stromů, k tomu i občas taková ta vlastivědno historická část je taky vlastně nepominutelná, že samozřejmě v těch daných oblastech, takže to bylo nesmírně užitečné, nesmírně fajn. Památné stromy je fantastický obor a jeho třeba dál prohlubovat, zkvalitňovat, rozšiřovat, dál o něj dbát, pro něj pracovat. Zápasit a hledat, nacházet a nepovolit. To bylo jedno z mých krét, kterými jsem se řídil. Ještě jedno moje krédo. Dokud dýchám, doufám. Dokud dýchám, doufám. Arbojet je označovaný jako to nejlepší, co pandemie poskytla našemu oboru. Pokud i vy oceňujete přínos probíraných témat pro vaši praxi, zkuste zvážit podporu Arboristické akademie zakoupením literatury anebo kurzů na stránkách www.arboristickaakademie.cz. Za vaši podporu a pomoc předem děkujeme.